vší mocí nad proudem řek. Nad novým nebem, co nemá pořádek, nad vší slávou, co může člověk mít. Moji milovaní, začnu dneska od hostů a jsem rád, že jsou mezi námi. Samozřejmě nechci zapomenout na malé děti, teď to úplně otočím. Mladé lidi a všechny sestry a bratry, kteří jsou dnes tady. Pokaždé, když vás vidím, tak mám vždycky z toho velkou radost. A děkuji Pánu Bohu za tu příležitost, že mohu spolu s vámi prožít také i to dnešní dopoledne. Když jsem viděl některé z vás, jak... Tak, už mě to začíná zase zlobit, už je to tak. Když jsem viděl některé z vás, když jste
se připojili k té zborové písni, věřte mi, já jsem najednou měl obrovské dojetí. A prožíval jsem ho, protože mezi církví Boží, mezi Božími dětmi, by nemělo fungovat to, že někdo je zakazatel, no a ti ostatní jenom poslouchají, ale že společně můžeme Pána Boha takto chválit. A já vám i těm, kteří jste zpívali vašich lavic a z vašich židlí, chci poděkovat stejně tak, jak těm, kteří stali zde spolu se mnou na stupínku. Máme dnešní sobotu, poslední dubnovou sobotu. Příště už to bude trošku jiné. Ale pokud jste se někteří z vás dívali na čtvrtletní program a dívali jste se nejenom na to, kdo bude za tou kazatelnou, ale podívali jste se, co vlastně to je za sobota, tak možná někteří z vás jste stačili postřehnout, že některé soboty jsou trošku tematicky předznamenány. Přesně tak, jak máme některá předznamenání v notovém zápisu a občas, když sednu za klavír nebo za nějaké ty klávesy, já nemám zrovna u sebe zpěvník, tak se vždycky ptám, v čem to je, prosím vás. Takže já dnes budu odpovídat na to, v čem to dnes bude. Jaké bude dnešní předznamenání? A to předznamenání, pokud si chcete ještě jednou ověřit, najdete i na tom rozpisu. A je označeno jako den služby lidem se zvláštními potřebami. Nevím, možná pro některé z vás je to téměř nic neříkající téma. Kdyby tam v té závorce nebylo nevidomí, neslyšící a tři tečky a můžeme pokračovat. Prostě ne každému člověku bylo dáno, aby když se narodí do tohoto světa, jeho všechny životní funkce fungovaly na 100%. A jsem rád, že si to můžeme uvědomovat, protože kdykoliv se setkám s lidmi, kteří v tomto smyslu jsou nějakým způsobem handicapovaní, tak prožívám dva zvláštní pocity. Ten první, když vidím, jak i přesto dokáží zvládat věci, které pro jiné s tím daleko jiným a lepším vybavením by byly daleko náročnější. A vždycky vyjadřují obrovský obdiv těm lidem, kteří to dokážou zvládat, aniž k tomu mají ty nejlepší prostředky. A to druhé, ten druhý pocit je ve chvíli, kdy jsem poctěn tím, abych jim mohl prokázat nějakou laskavost. Ať se jedná o pomoc nevidomému, neslyšícímu, jinak postiženému člověku. A musím vám říci, že na téměř všech místech, kde jsem se nacházel, jsem vždycky nějakého takovéhoto člověka potkal a nejenom jednoho nebo jedince. Možná snad nejvýraznější situace byla, když jsem byl na Opavsku, protože necelých 15 kilometrů od Opavy je obrovský ústav v Hrabini. A musím říci, že to je ústav, který mě spoustě věcí naučil. A já jsem si naučil jednak vážit toho, co mě Pán Bůh dal, a o to více si vážit také lidí, kterým možná nebylo tolik naděleno a přesto jsou schopni neškemrat na svůj život jako my, kteří možná si řekneme, že jsme na tom podstatně lépe. A aby toho nebylo málo, tak zrovna včera, když jsem se odstl v Brně, tak jsem málem vrazil do jedné vozíčkářky. A stačil jsem se jenom zpamatovat a říkám, ahoj, co ty tady děláš? Mladá žena, asi 30letá, kterou jsem měl možnost v brněnském sboru provázet křtem. A věřte, já i v té situaci, kdy jsme v podstatě prožili několik společných let v jednom sboru, se mi obdivoval v celé řadě věcí
na kterých bych já nebyl možná stačil. Představte si mladou dívku, tenkrát jí mohlo být tak 21, když jsme se poprvé uviděli, a asi po 4 letech, kdy zjistila, že její daleko hůře postižené sestře, která se téměř nehýbala, hrozí ústav, že bude jenom ležet a jenom ležet a jenom ležet, tak se rozhodla tu sestru vzít do své péče. Ona sama se nikdy nepostavila pořádně na nohy. A ona se o ní 3 léta byla ochotná starat. Samozřejmě s pomocí celé řady lidí, kteří v tom podporovali. Ale věřte, to největší břemeno leželo skutečně na ní. Dovolím si spolu s vámi dnes číst text, lépe řečeno 2 místa. To první místo bych rád četl z 2. listu Timoteovi. Ono totiž si možná ani neuvědomujeme, že stejně tak postiženým byl i jeden pisatel novozákonních listů. Apoštol Pavel. A chci spolu s vámi číst text z 2. listu Timoteovi ze 4. kapitoly verš 9. až 14. A to, co mě zastavilo a tak nějak přivedlo k přemýšlení i nad touto částí, je několik jmén. A já jsem se musel někam zařadit. Apoštol Pavel píše svému příteli Timoteovi, svému doslova duchovnímu synovi a říká, pospěš si, abys přišel za mnou co nejdřív. Možná tam schází teď slovíčko, které si tam dovolím vložit. Protože Démas mě opustil, protože si více zamiloval tento svět a odešel do Tesaloniky. Krescens odešel do Galácie, Titus do Dalmácie. Jediný Lukáš je se mnou a Marka vezmi sebou, bude mi užitečný jako pomocník. Tychika jsem poslal do Efezu. Plášť, který jsem nechal v Troádě, pokud máte někdo kralický text, tak tam najdete slovo truhličku. Jedná se skutečně o plášť. Plášť jsem nechal v Troádě u Karpa. Přines sebou též knihy a zvláště pergamen. A poslední verš, který v této části budu číst. Kovář Alexandr, anebo podle kralické Biblii Alexandr Kotlář, mi způsobil mnoho zlého. Odplatí mu pán podle jeho činu. Možná si řeknete, že to jsou slova, která mají nám co říct. A všimli jste si, že je tam v těch 7, respektive 8 jménech, když pominu onoho Karpa, u kterého je něco uloženo. Je tam několik kategorií, kterými apoštol Pavel vyjadřuje, jak lidé, se kterými se znal, nějakým způsobem k němu zaujali svůj postoj. Tak začne Démasem. Ano, Démas mě opustil, protože ztratil zájem o Pána Boha a já už pro něho jsem jenom jednou velkou nulou. To je ta první kategorie. Ale když se podíváte do toho posledního verše, který jsem z té pasáže četl, tak objevíte, že byl na tom ještě někdo hůř. Alexandr Kotlář, nebo chcete-li kovář, možná nebyl nevěřícím člověkem, ale on mi udělal opravdu velké peklo. Máte taky takovou zkušenost? Že vás někdo opustil a řekl, už na tebe nemám čas. A pak máte lidi, kteří vás neopustí, ale kteří vám to ještě pořádně osladí. Pak hovoří o 3. skupině lidí, mezi které patří Krescens, Tychikus a Titus. Možná ten 4., u kterého apoštol Pavel nechal svůj plášť. Jejich pracovní povinnosti je prostě navzájem vzdálili. Pavel se o nich nevyjadřuje, jako že je to něco špatného. Prostě už se nevidíme, protože každý jsme museli za svou odpovědnosti.
A pak jsou tam dvě jména, která mě zaujala, a to jsou jména Lukáš a Marek. O Lukášovi toho mnoho nevíme, o Janu Markovi o trošičku něco víc. A pro vás, protože znáte určitě povětšinou text Nového zákona, velice dobře víte, že Jan Marek to je sporná osobnost. Kvůli němu se vlastně apoštol Pavel rozešel se svým dobrým přítelem Barnabášem. A přesto Jan Marek je jmenován mezi těmi, které apoštol Pavel by znovu rád viděl. Rád by se s nimi setkal. Rád by nějakým způsobem navázal na to, co s těmito dvěma lidmi prožil a prožívá. V každém případě já dnes se s těmito dvěma jmény budu chvíličko pracovat. Ne proto, abych vám o nich povyprávěl, co se dá z Bible vyčíst, ale protože jsou to dva lidé, kteří vůči Ježíši měli obrovský obdiv. A proto se rozhodli, že Ježíšův život je tak významný, že musí zachytit jeho životopis. Samozřejmě měl bych tam připojit ještě další dva, minimálně Matouše, který patří do té skupiny těch tří evangelistů, kteří povětšinou popisují podobné nebo stejné příběhy, možná každý trošičku z jiného zorného úhlu. A pak Jan samozřejmě, který popisuje příběhy, které nejsou zachyceny v těch ostatních, nebo povětšinou nejsou zachyceny v těch ostatních. A já si dovolím právě na tom kontroverzním jménu Jana Marka přečíst příběh, přečíst událost, kterou zachytil Jan Marek, protože určitě k tomu měl nějaký důvod. Tu událost najdete stejně tak v Matoušově evangeliu, najdete stejně tak v Lukášově evangeliu, ale to, co je na Markovi zvláštní, je, že vždycky byl nejstručnější. Podívejte se na celé evangelium a zjistíte, že je to nejkratší, nejjednodušší evangelium. A přitom s tím příběhem si pohrál víc než kdokoliv jiný. A tak chtěl bych spolu s vámi dnes přečíst právě text z Markova evangelia z 2. kapitoly prvních 12 veršů. Marek 2. kapitola prvních 12 veršů. Když se po několika dnech vrátil do Kafarnaum, samozřejmě hovoří se o Ježíši, proslechlo se, že je... Je to tam vůbec dobře? Že je doma. Sešlo se tolik lidí, že už ani před dveřmi nebylo k hnutí a mluvil k ním. Tu k němu přišli s ochrnutým, čtyři ho nesli. Protože se pro zástup nemohli dostat, odkryli střechu tam, kde byl Ježíš. Prorazili otvor a spustili dolů nosítka, na kterých ochrnutý ležel. Když Ježíš viděl, a musím zase podtrhnout jedno důležité slovíčko, jejich víru, těch čtyřech, řekl ochrnutému, synu, odpouštějí se ti hříchy. Seděli tam někteří ze zákonníků a v duchu uvažovali, co to ten člověk říká? Rouhá se, kdo jiný může odpouštět hříchy než Bůh. Ježíš hned svým duchem poznal, o čem přemýšlejí a řekl, jak to, že tak uvažujete? Je snadněji říci ochrnutému, odpouštějí se ti hříchy, anebo říci, vstaň, vezmi své lože a choď. Abyste však věděli, že syn člověka má moc na zemi odpouštět hříchy, řekne ochrnutému. Pravím ti, vstaň, vezmi své lože a jdi domů. On vstal, vzal hned své lože a vyšel před očima všech, takže všichni žasli a chválili Boha. Něco takového jsme ještě nikdy neviděli. Předpokládám, že na tento příběh jste slyšeli určitě už nejedno kázání. A jak když jsem si ten příběh
pročítal právě v týdnu s tím výhledem, že chci hovořit o tom, jak pomoci lidem, kterým Pán Bůh, nebo chcete-li, život nenadělil to, co nám ostatním, tak jsem se nemohl ubránit vzpomínce na jednu reklamu. Hraje jí 63-letý britský komik Atkinson. Jak byste ho mohli neznat, když hraje tu komickou postavičku mistra Beana? A pokud jste někde tu reklamu zahlédli, tak právě onen pan Bean, Mr. Bean, se nachází někde na střeše a má se ubránit určitému nepřátelskému tažení proti němu a ti jeho společníci říkají tak, prosím tě, doufám, že to zvládneš. A on, protože je takový neohrabaný, tak prolomí střechu a padne přímo před své nepřátele. A pak dostane úžasnou sílu na základě jedné nejmenované čokoládové tyčinky, která ho postaví na nohy. Prosím vás, já vám nechci vyprávět tady věci, které můžete někde vidět v televizi. Ale já jsem si je najednou uvědomil, že to je něco, co bych si přál, aby nefungovalo jenom jako reklama. Aby to dnešní poselství mohlo na nás způsobit, nebo v nás způsobit to, že skutečně prolomíme onu střechu. A proto jsem to dnešní téma nazval odvaha prolomit střechu. To totiž muselo být úžasně odvážný čin. A tak bych byl rád, kdyby možná i to dnešní zastavení vás a nás společně nadchlo k tomu prolomit střechu tam, kde je skutečně zabedněna, a to proto, že někteří lidé potřebují naši pomoc. V tom týdnu, já nevím, jestli se to tak opravdu zbíhalo, ale míjel jsem na jednom přechodu, když jsem přecházel ulici, míjel jsem jedno auto, které patří jedné humanitárně zaměřené křesťanské církvi. Někteří řeknou společnosti. A na dveřích z obou dvou stran bylo krásné heslo. A mě opravdu nadchlo. Možná jste ho také četli. Srdce Bohu, ruce lidem. Srdce Bohu, ruce lidem. Nemyslím si, že to jsou slova, která jsou určena jenom pro vybranou společnost. Chtěl bych se k těmto možná slovům připojit a možná spolu s vámi rozhodnout, abychom touhle cestou se pokusili jít. To, co říká ten příběh, jenom pár poznámek možná na okraj, zařazují příběh uzdravení tohoto ochrnutého člověka těsně před tím, než se Matouš rozhodne stát Ježíšovým učedníkem. A když to řekne o sobě Matouš, když popisuje události, tak si myslím, že asi tady nemůžeme o tom pochybovat. Otázkou je, jestli náhodou tenhle okamžik nějakým způsobem nepřiměl Matouše, anebo vyprávění jenom o tomhle, nepřimělo Matouše k tomu, aby udělal přesně to, čím končí setkání Ježíše s Matoušem. Když totiž byl pozván k tomu, aby opustil své zaměstnání a šel za Ježíšem, tak je napsáno v 9. kapitole Matoušova evangelia, že otevřel svůj dům, pozval své přátele a chtěl, aby ti lidé se setkali s Ježíšem. A ono tyhle dva příběhy asi spolu nějakým způsobem korespondují. Jak to udělat, aby se lidé, kteří jsou nějakým způsobem poznamenáni, a teď nemyslím jenom tělesně, ale možná i emocionálně, aby se mohli setkat s Ježíšem. Všimli jste si té jedné věty na konci toho prvního verše, ve které jsem tak trošku zpomalil? Píše se v nich, že se proslechlo,
mezi lidmi, že Ježíš je doma. A stejným způsobem to říká i Matoušovo evangelium v 9. kapitole v 1. verši, že přišel do svého města. Takže které bylo Ježíšovo město? Známe pouze dvě Ježíšova města. A to? Betlém? Nazaret. Chyba lávky. Není to ani jedno, ani druhé. Protože Ježíš se cítí doma ne v Betlémě, dokonce ani ne v Nazaretě, kde prožil svoje dětství, ale cítí se doma v Kafarnaum. Proč? Proč? A pokud se podíváte dobře na tento příběh, tak zřejmě vyloučíte podobným způsobem jako já. Já to teď řeknu ze 70%, že ta událost se odehrála v synagoze. Protože to by tam asi bylo napsáno. Marek se nevyhýbá slovu synagoga, ale tohle se odehrálo v jednom domě. Ve kterém? Když se podíváte do předcházející kapitoly, první kapitoly, najdete tam zajímavou souvislost, že Ježíš vejde do domu dvou lidí, protože ho o to žádají, jelikož jedna z jejich z příbuzných, toho jednoho z nich, je těžce nemocná. Má horečku. A Ježíš vejde do domu Petra a Ondřeje a uzdraví tu ženu. A až se podíváte na 31. verš, tak zjistíte, že ta žena se zachová ku podivu nenormálně. Protože bezprostředně poté, co je Ježíšem uzdravena, neřekne tak, promiňte, já si ještě musím na chvilku lehnout, ale vyskočí a začne obsluhovat. Okamžitě ví, kde je její místo, protože jí Pán Bůh nadělil trošku více zdraví, než ho měla před chvíli. Nemyslíte si, že je tady něco naznačeno v tom, o jaký dům se asi jedná? Prosím vás, možná to někdo může zpochybnit, nebudu se s vámi hádat. Já jsem vnitřně přesvědčen, že to, co se odehrálo v tomto příběhu, se nemohlo asi odehrát jinde než v domě Petra a Ondřeje. Možná to také odpovídá na tu otázku, proč si Ježíš vybral Petrovu loď, když potřeboval kázat zástupům. A proč si nevybral tu druhou loď, kterou byla loď synu Zebedeových? Protože Jan a Jakub a zvláště jejich maminka mysleli na to, aby jim bylo dobře. Aby oni byli po té pravici a levici. Já věřím, že se oba dva z toho vyléčili. Ale zřejmě Petr a Ondřej mají trošku jiné smýšlení. A tak ten příběh hovoří o jakési hlavní postavě. Kdo je vlastně v tom příběhu hlavní postavou? No tak určitě řeknete Ježíš. Protože nebýt jeho, tak se nic nestalo. Opravdu jenom Ježíš? No musíme tam dosadit toho ochrnutého, protože kdyby nebyl ochrnutý, tak se asi nic takového také nestane. Ale pak se tam hovoří o dalších lidech, kteří jsou velice významní, kteří pozorují a teď to slovíčko a kritizují. To jsou důležití lidé. Jak všecko se to dělá, já to řeknu vulgárně, blbě. Ale oni nejsou hlavní postavou. Možná bychom tam řekli, tak je tam kulisa těch lidí, kteří nakonec toho Pána Boha chválí a mají z toho radost, že se to tak stalo, protože jsou svědky úžasné senzace. Dovolte mi ukázat v tomto příběhu jiné hlavní postavy. Ty, které bychom byli schopni přehlédnout. V prvé řadě to jsou ty čtyři. Bez jména, ale kteří vědí, kde je jejich místo. A to druhé, co nemohu nějakým způsobem pominout a o čem se tam vůbec nehovoří, je majitel toho domu. Tak si představte, máte dům a celá řada z vás má dům. Že se vám někdo začne štrachat na střeše, když máte hezkou společnost,
a začne vám tam dělat prostě díru. Co uděláte? A věřte mi, já jsem v tomhle okamžiku nabyl obrovského obdivu vůči majiteli toho domu. Protože tohle by muselo skončit pořádnou rvačkou. A jihle vůbec nic? Někdo tomu majiteli udělá díru do střechy, aby spustil člověka. Ti čtyři samozřejmě, no tak pokud to nebylo jejich, a pokud neexistuje varianta, i tohle může být. Že jeden z těch čtyřech mohl klidně být majitelem toho domu. Ale to já nejsem schopen posoudit. Zkusme se podívat na ten úžasný příběh, který myslím si, že stojí za zváženou. O to více mě umocnila, já nevím, jestli všechny ty události, které jsem prožil za ten týden, se nějak nasměrovaly k tomu, abych začal o tom úplně normálně sebekriticky přemýšlet. Předevčírem na večer jsem procházel přes hlavní nádraží, od hlavního nádraží v Brně. Něco jsem potřeboval vyřídit. Bylo už pozdě večer. A míjel jsem, protože jsem se blížil prostě k parkovišti, kde jsem chtěl dojít, a míjel jsem zvláštní postavu. Žena kolem 23, 24, 25, takhle bych asi typoval. Možná víc, možná míň. Ale byla trošku jiná než všichni ostatní. Nějakým způsobem to nedokázala prostě procházet rovně. Opila. A tak jsme se minuli a nebyl jsem sám jediný, protože vidět opilého muže, to se občas stává. Vidět opilou ženu, to není nic příjemného. A někteří se po ní začali otáčet, a když jsem viděl, že někteří jdou se mnou podobným směrem, tak asi po těch 7-8 metrech jsem tak nějak lehce se jenom otočil. A najednou jsem viděl, jak ona zavrávorala a spadla do toho kolejiště, tam, kde jezdí tramvaj. Nic nejelo. Lidé procházeli kolem a já jsem se najednou přistihl, že jsem zhruba na půl minuty zůstal stát. Ti ostatní chodili kolem, jako kdyby se nic nemetlo, prostě dívali se jenom a ještě s takovým pohrdáním. A já jsem nevěděl, co mám dělat, protože někdo upadne. No dobře, zavinila si to, určitě. A tak jsem stál a říkal jsem si, ale ti lidé jsou tam trošku blíž, tak by jim mohli pomoct. A skutečně po necelé půl minutě se našli dva chlapi, kteří zvedli a převedli a posadili na konec toho chodníku, aby byla mimo vozovku. A já jsem dostal jako kdyby facku. Já jsem si říkal, člověče, a kde jsi byl vlastně ty? Těch 7-8 metrů bych byl ušel za několik málo vteřin. A já jsem radši koukal, místo abych, promiňte, prolomil střechu. Možná tohle je také něco, co by nás mělo na chviličku zastavit. A pokud jste se někdy ocitli v této situaci, že jste možná řekli podobně jako celá řada dalších lidí, ale vždyť je tady policie, vždyť je tady záchranka, vždyť jsou tady hasiči, vždyť to může pomoci kdokoliv jiný, proč bych to dělal zrovna já? Nelze přehlédnout, že Ježíš, když vidí víru těch čtyřech lidí, a to není víra, která říká, věřím v Boha všemohoucího Otce, nebe i země a tak dále, celé to věrovyznání. Ne. To je víra, která dokáže vykasat rukávy a dokáže nějakým způsobem zareagovat tak, jak zareagovat se má. To druhé, co v tom příběhu chci vyzvednout, je myšlenka, nebo spíš zajímavá diagnóza. Pokud jste četli ten text z Kralické Bibli, tak je tam napsáno, že to byl člověk šlakem poražený. Staročeský šlakem poražený. Nejde o nic jiného, než o mozkovou příhodu. A já, ač nejsem žádný doktor, tak jsem si řekl, Ježíši, ale
tu terapii, kterou nabízíš tomuhle člověku, prosím tě, ty léčíš úplně něco jiného, než co ten člověk potřebuje. Vždyť on je ochrnutý, on se nemůže zvednout z postele. A tak, jak čteme v tom příběhu, a Ježíš řekne, synu, odpouštějí se tobě hříchové tvoji. No a jsme tady ve skutečnosti u problému. Zvolil Ježíš správnou terapii, když začal léčit napřed duši a potom až teprve tělo. Paralytikos, paralýza, známé slovíčko, které nám počeštilo, má zajímavou předponu. Protože předpona para může znamenat, že jsem nablízku tomu člověku, že jsem téměř u něho, stejně tak, jak může znamenat z blízkosti odcházet pryč. A to byl přesně ten moment, který jsem prožil s tou opilou paní. Já jsem byl tak blízko a na druhé straně tak daleko. A přitom k té blízkosti nebylo až tak daleko. A možná někdo by při podobné situaci mohl říct, člověče, co jsi nadrobil, tak to si teďkom vyjez. Nezvládala svůj alkohol, tak se teďkom trap. Snaž se postavit na svoje vlastní nohy. A věřte mi, já jsem ten večer uléhal a nebyl jsem úplně sám se sebou spokojen. Ostatně já nikdy nejsem moc spokojen sám se sebou. Asi je to tak v pořádku. Ale to, co bych rád možná řekl samotným závěrem, protože se dívám na hodiny, rád bych vám ukázal jednu pantomimu. A potřebuju jednoho pomocníka, Julii. Můžu tě poprosit? Pojď si stoupnout vedle mě. Tak, postavíš se takhle, jo? Na bok, promiň. Tak, takhle jsem tobě blízko. Jo? Mám ještě blíž? Ještě blíž. Ještě to můžu, jo? Chviličku. Jak daleko jsem od tebe? Mám blízko, ale... Nic se na vzdálenosti nezměnilo, sežovna, děkuju. Nic se na vzdálenosti nezměnilo. A přesto je to obrovsky daleko. A to je něco, co jsem pochopil z tohoto příběhu. O tom příběhu lze hovořit dlouhé minuty i hodiny. Otázka je, jak blízko jsem člověku, který potřebuje zvládnout svoje ochrnutí. A teď vůbec nemyslím jenom na ono tělesné. Protože tam nám to jde velice snadno. Když uvidíme člověka, který upadne a o kterém ani nevíme, že možná si některé věci zavinil či nezavinil sám, tak většina lidí automaticky reaguje. Ale znáte také lidi, kteří jsou paralytikos, kteří ve vztazích jsou ochrnutí, neví, co si s tím počít a je potřebné najít někoho, kdo najde odvahu prolomit střechu. Chci vám říct, že Pán Bůh nám v tom jde příkladem. Protože Pán Bůh jako první prolomil střechu tehdy, když mohl klidně říct, co jsi znadrobil, to máš. A v 1. Mojžíšově 3. kapitole čteme, že Pán Bůh obrazně řečeno prolomil střechu a položil člověku první otázku. Adame, kde jsi? A tak začala komunikace a začal ozdravný proces. A pokud možná tento příběh řeknete, tak tohle není pro mne, protože já se nemůžu rekrutovat do pozice Pána Boha, který je svatý, a koukat se na ty ostatní, kteří udělali takové životní přehmaty. Dovolte mi ještě jeden poslední pohled na prolomenou střechu. A je přesně z doby, kterou popisuje také Jan Marek. Akorát, že ji napsal Jan. V 13. kapitole Janova evangelia
Příběh, který čteme při každé památce Večeře Páně. Na 13 židlích nebo lehátkách sedí 13 mužů. A těch 12 je totálně ochrnutých. Ne fyzicky, ale protože nemají odvahu prolomit střechu. Až se jeden zvedne, tak na konci toho, co udělá, ten příběh nemusím dovyprávět, řekne, jestliže já jsem udělal toto, prosím, pojďte v mých šlépějích. Máte odvahu prolomit střechu? Ta střecha může různě vypadat v tom vašem běžném životě. Může jít k potřebám a pomoci skutečně těm lidem, kteří nejsou schopni se postavit na nohy, kteří nevidí, neslyší. Určitě tady to je to správné místo. Ale zkusme vidět tento příběh v té daleko širší rovině. Možná, že vedle vás sedí někdo, nebo nedaleko vás sedí někdo, kdo je paralytikos, kdo je ochrnutý a nemá odvahu udělat ten první krok. Najdou se 4 odvážní, kteří se nebojí udělat škodu jinde, proto aby tomu člověku pomohli. A pak to poslední. A najde se člověk, který, když tohle někdo je ochotný udělat, klidně vezme na sebe to, že mu někdo udělá díru do jeho vlastního baráku. Jsem rád, že tenhle příběh měl co říci mně, a pokud měl co říci i vám, ať Pán Bohu za to náleží chvála a dík. Amen. Dívám na ten cíl.
pokud ti